Tak jedu. Vítězí tým, který to dřív nepije. A můžete si to půjčovat, že jo? Můžete si to půjčovat. Ale mezi náma si to můžeme půjčovat. No, mezi váma můžete. No, já nevím právě, víš co? Říkali 4, no. Kdo pije první, to budeme se dohadovat, když to budeme hele, kdo pije, položí půl litr, druhý zvedá. Štafeta. Štafeta. Minuta na to, abyste se dohodli. První, druhý, co ne?